největší počet na úmrtí v České republice od druhé světové války, jak to, že se nerodí děti, kam se ztratil covid, kde byla na dva roky chřipka, není vám nablití ze sebe? Tohle to, když jste hlásal, to jsou normální otázky. Proč jste na to neodpovídal? Já mluvím úplně normálně, protože tohle to byly dotazy. Tady jde přeci o pravdu a o to, že to byly biologické zbraně. Vy jste podporoval zabíjení lidí.